Po celá desetiletí žila astronomie ve stínu legendárních jmen, jako jsou Betelgeuse a Antares. Byly to titáni oblohy, hvězdy tak velké, že naše slunce vypadalo jako zrnko písku. Pak přišla Uiskuty a my jsme si mysleli, že jsme dosáhli absolutní hranice toho, jak velká může hvězda vyrůst, než se zhroutí pod vlastní vahou. Vesmír však pro naši lidskou aroganci vždycky chystá překvapení. V odlehlém koutě naší galaxie, asi 20 000 světelných let daleko, leží hvězda, která je nejen větší než její předchůdkyně, ale také tak hmotná, že se zdá být chybou přírody. Jmenuje se Stephenson 2.18. Věděli jste, že existuje hvězda tak velká, že by se do ní vešlo 10 miliard sluncí? Dejte tomuto příspěvku like a začněte cestu k největšímu objektu, jaký kdy lidstvo objevilo. Stephenson 2.18 není jen hvězda. Je to rudý hyperobr, který popírá zákony astrofyziky. Když ji astronomové objevili a vypočítali její rozměry, mnozí si mysleli, že data jsou chybná. Podle našich současných modelů fungování hvězd by nemělo být možné, aby si koule plynu udržela svou soudržnost v tak obrovské velikosti. Je to anomálie, která sedí na trůnu nemožného, objekt tak obrovský, že světlu trvá téměř 9 hodin, než ji oběhne, zatímco slunce oběhne za pouhých 15 sekund. Abychom tomuto monstru porozuměli, musíme nejprve přijmout, že naše mysl není uspůsobena k tomu, aby zpracovávala jeho velikost. Vyvinuli jsme se tak, abychom chápali vzdálenosti v kilometrech, nebo maximálně ve velikosti planety. Ale Stephenson 2.18 obývá jiné měřítko. Pokud by slunce bylo malý tenisový míček, tato hvězda by byla 600patrovou budovou. Je to prázdnota naplněná žhavým plynem, který je ve svých vnějších vrstvách tak řídký, že je téměř jako atmosféra plovoucí v nicotě, ale s jádrem tak hustým a horkým, že vytváří těžké prvky v měřítku, které nedokážeme napodobit. Jeho objev v otevřené hvězdokupě Stephenson 2 byl drsnou připomínkou naší vlastní bezvýznamnosti. Leží v jedné z nejhustěji osídlených oblastí Mléčné dráhy, skrytá za oblaky prachu a plynu, které po staletí zakrývaly jeho jas. Zpočátku se předpokládalo, že je to jen jedna z mnoha velkých hvězd hvězdokupy, ale novější studie s infračervenými dalekohledy odhalily pravdu. Dívali jsme se na nespornou královnu. S poloměrem zhruba 250krát větším než slunce překonala všechny předchozí rekordy, takže kdysi slavné hvězdy se ve srovnání s ní jeví jako pouhé částice prachu. Ale Stephenson 2.18 se tak nestala přes noc. Její velikost je ve skutečnosti příznakem stáří a zoufalství. Je to hvězda, která vyčerpala vodík ve svém jádru a začala se nafukovat jako balón v posledním pokusu o přežití. Nachází se ve fázi svého života zvané stádium rudého hyperobra, což je krátké období v kosmické terminologii, kdy se hvězda rozpíná do absurdních rozměrů před svým konečným zničením. Je to obr s hliněnými nohami. Struktura tak velká, že její vlastní gravitace sotva udrží pohromadě vnější vrstvy plynu, které neustále unikají do vesmíru jako věčný hvězdný dým. Stephenson 2.18 je fascinující nejen svou velikostí, ale i tím, co představuje pro naši vědu. Pokaždé, když najdeme objekt, který boří zavedené hranice, jsme nuceni přepsat své učebnice. Tato hvězda nám říká, že vesmír je mnohem plastičtější a extrémnější, než jsme si představovali. Vyzývá nás, abychom se podívali vzhůru a vzpomněli si, že v rozlehlosti vesmíru existují ohnivé světy tak velké, že by mohly pojmout miliardy slunečních soustav, jako je ta naše. Je to začátek cesty do nepochopitelného, otevřené dveře do vesmíru, kde na velikosti skutečně záleží a kde jsme jen o málo víc než nic. Abychom pochopili rozsah Stephensona 2.18, musíme si nejprve uvědomit základní biologické omezení. Naše mozky nejsou uznány k pochopení prostoru. Vyvinuli jsme se na savaně, kde se vzdálenosti měřily tím, co člověk dokázal ujít za den, a velikosti tím, co jsme dokázali obejmout rukama nebo vidět na obzoru. Když říkáme, že hvězda je milionkrát větší než Země, je toto číslo tak obrovské, že se stává abstrakcí, matematickým faktem bez emočního dopadu. Abychom tuto bariéru prolomili, musíme si vytvořit žebříček srovnání, vizuální mapu, která nás krok za krokem provede ze světa, který obýváme, k trůnu této hvězdné královny. Teprve potom můžeme skutečně pochopit propast, která odděluje naši existenci od reality Stephensona 2.18. Začněme doma. Země.
Pro nás je naše planeta obrovským světem s kontinenty, jejichž přelet letadlem trvá hodiny, a oceány, které se zdají nekonečné. Kdybyste mohli držet Zemi v dlani, byla by jako malá skleněná kulička o průměru asi centimetr. V tomto měřítku je svět, kde se odehrávají veškeré lidské dějiny, kde jsou všechna naše města, hory a blízcí, jen lesklou smítko prachu. A teď dejte tuto kuličku vedle Slunce. Ve stejném měřítku by Slunce nebylo basketbalovým míčem, ani místností. Bylo by to koule o průměru větším než metr. Do tohoto Slunce by se vešlo více než 1 000 000 zemí. Slunce je absolutním vládcem naší soustavy, planoucím peklem tak masivním, že jeho gravitace drží pohromadě světy vzdálené miliardy kilometrů. Ve velkém schématu vesmíru je však naše Slunce průměrnou hvězdou, žlutým trpaslíkem, který bledne ve srovnání s obry. Pokud budeme pokračovat ve stoupání po našem žebříčku, dosáhneme hvězd jako Sirius nebo Pollux, které jsou již 2x nebo 3x větší než Slunce. Skutečný skok však nastává, když vstoupíme do říše veleobrů. Vezměme si Betelgeuse, slavnou rudou hvězdu v souhvězdí Orion. Pokud by Slunce bylo tečkou na konci této věty, Betelgeuse by měla velikost plážového míče. Betelgeuse je tak velká, že kdybychom ji umístili do středu naší sluneční soustavy, její povrch by spolkl Merkur, Venuši, Zemi a Mars a dosáhl by téměř na oběžnou dráhu Jupiteru. Betelgeuse byla dlouhou dobu hranicí toho, co si dokážeme představit. Ale Stevenson 2.18 dělá Betelgeuse začátečníkem. Abychom si mohli představit současnou královnu, musíme znovu změnit měřítko. Pokud se vrátíme k původnímu srovnání, kde Země byla kulička a Slunce koule o průměru 1 metru, Stevenson 2.18 by byla kolosální stavba o průměru více než 2 kilometry. Představte si, že jdete 2 kilometry po přímé linii. To by byla vzdálenost, kterou byste museli urazit, abyste se dostali z jedné strany hvězdy na druhou v modelu, kde je náš svět sotva nehet. Objem Stevenson 2.18 je tak absurdní, že byste do něj mohli vejít 10 miliard sluncí. 10 miliard hvězd, jako je ta naše, z nichž každá má svůj vlastní planetární systém, by se vešlo do této jediné koule plynu. Tato stupnice nás nutí zpochybnit naše vnímání prostoru a hmoty. Když se díváme na hvězdu této velikosti, nevidíme pevnou kouli. Stevenson 2.18 je to, co astronomové nazývají rudým hyperobram, a její hustota je ohromně nízká. V jejich vnějších vrstvách je plyn tak řídký, že má 1000krát menší hustotu než vzduch, který dýcháme. V podstatě se jedná o žhavou prázdnotu, oblak extrémně horkého plynu, který se rozprostírá na vzdálenost, jejíž překonání trvá světelné hodiny. Pokud byste se mohli nacházet ve středu hvězdy, museli byste urazit vzdálenost odpovídající vzdálenosti mezi Sluncem a Saturnem, abyste se dostali na povrch. Světlo, nejrychlejší věc ve vesmíru, je nejlepším pravítkem, které máme k měření této hrůzy rozsahu. Cesta světlem ze Země na Měsíc trvá pouhých 1,3 sekundy. Cesta ze Slunce na Zemi trvá 8 minut. Ale pokud byste chtěli, aby paprsek světla dokončil jeden oběh po obvodu ze Stevensona 2.18, trvalo by to téměř 9 hodin. Za stejnou dobu by světlo mohlo obejít Zemi více než 1 miliardukrát. Tato skutečnost je zásadní, protože nám říká, že hvězda není jen velká, ale existuje v časové a prostorové škále, která boří každodenní fyziku. Pokud byste byli na jedné straně hvězdy a poslali rádiovou zprávu někomu na opačné straně, museli byste čekat téměř 5 hodin jen na příchod signálu a dalších 5 na odpověď. Komunikace přes jeden nebeský objekt by trvala celý pracovní den. Jak je možné, že něco takového existuje? Odpověď spočívá v zoufalém boji hvězdy s jejím vlastním zánikem. Stevenson 2.18 se nenarodila v této velikosti. V mládí to byla pravděpodobně masivní modrá hvězda, mnohem menší a hustší, spalující palivo frenetickým tempem. Ale jakmile vyčerpala vodík v jádře, hvězda vstoupila do fáze nestability. Jádro se začalo hroutit, zvyšovalo se teplota a umožňovalo fúzi těžších prvků. Tento nával vnitřní energie generoval tak obrovský radiační tlak, že vytlačil vnější vrstvy hvězdy směrem ven a nafoukl ji jako obrovský balón. Je to rozpínající se struktura, zpomalená exploze, která trvá tisíce let. Její velikost není známkou moci, ale majestátní agónie. Pokud se pokusíme představit si gravitaci na jejím povrchu, narazíme na další paradox.
Protože je hmota rozložena v tak gigantickém objemu, je gravitace ve vnějších vrstvách hvězdy Stephenson 2.18 směšně slabá. Objekt na jejím povrchu by cítil přitažlivost 1000krát slabší než tu, kterou cítíme na Zemi. To znamená, že hvězda si sotva udrží svůj vlastní plyn. Neustále se velké mraky hvězdné hmoty ztrácejí v mezihvězdném prostoru a vytvářejí kolem hvězdy mlhovinu prachu a plynu. Je to obr, který se rozpadá, královna, která atom po atomu ztrácí svou korunu. Toto srovnání nás vede k zamyšlení nad křehkostí našeho vlastního prostředí. Žijeme ve sluneční soustavě, která se zdá být stabilní a věčná, ale jen proto, že naše slunce je malá uzavřená hvězda. Pokud by slunce zvětšilo svou velikost jen o zlomek, Stephenson 2.18, život na Zemi by se vypařil během několika sekund, ne z přímého kontaktu, ale z pouhé blízkosti takové hvězdné pece. Existence těchto monster nám připomíná, že vesmír není místem určeným pro lidský život. Je to hřiště extrémních fyzikálních sil, kde jsme v nejlepším případě šťastnými diváky v tichém koutku. Při výstupu na tuto horu nekonečných rozměrů dosáhneme vrcholu Stephenson 2.18 a podíváme se dolů. Odtud je slunce neviditelné, Země je abstrakcí a celá naše historie je jen zábleskem ve tmě. Velikost však není jen otázkou objemu, je to otázka času. Aby naše mysl skutečně pochopila význam Stephensonova poloměru 218, musíme se na chvíli vzdát rychlosti světla a astronomických jednotek. Tyto koncepty jsou tak rychlé a rozsáhlé, že nakonec otupují náš smysl pro úžas. Místo toho použijte metriku, kterou všichni známe. Čas, který strávíme uvnitř letadla. Všichni jsme zažili pocit transatlantického letu. Těch 10 nebo 12 hodin uzavřených v kovové kabině, překračujících zdánlivě nekonečný oceán. Pro nás je obeplutí zeměkoule v komerčním letadle, letícím bez mezipřistání rychlostí asi 900 km za hodinu, odyseou trvající zhruba 45 hodin. To je značné množství času, téměř 2 celé dny cesty, abychom obešli planetu, odkud pochází náš druh. Nyní vezměme totéž letadlo, stejnou cestovní rychlostí, a umístěme ho na povrch největší hvězdy, kterou známe. Pokud byste dnes vzlétli v Boeingu 747 nebo Airbusu 380, abyste se pokusili obeplout Stephenson 2.18, realita vzdálenosti by vás zasáhla brutální silou. Po prvních 2 dnech byste urazili sotva zanedbatelnou vzdálenost, neviditelnou linii v nesmírnosti jejího zakřivení. Po měsíci byste stále viděli před sebou stejný horizont rudého plynu, aniž byste dokončili byť jen zlomek stupně jeho obvodu. Než byste dokončili rok nepřetržitého letu rychlostí 900 km za hodinu, uvědomili byste si, že jste se nikam nedostali. Rozměry této hvězdy jsou tak nelidské, že k dokončení jediného oběhu kolem Stephenson 2.18 byste museli letět přibližně 1150 let. Zastavte se na vteřinu a zamyslete se nad tím číslem. 1150 let. Kdybyste vzlétli za Byzantské říše nebo na vrcholu vikingské éry, byli byste dnes stále ve vzduchu v půli cesty a hleděli byste z okna na nekonečné moře plazmy. Celé generace cestujících by se v tom letadle narodili, žili a zemřeli ještě předtím, než by se podvozek vůbec mohl znovu dotknout země. Tento myšlenkový experiment není jen kuriozitou. Je to definitivní důkaz toho, že Stephenson 2.18 není nebeský objekt, ale geografické území nemožných rozměrů. Mluvíme o oblasti tak rozlehlé, že byste na ní mohli rozprostřít biliony zemí a stále by zbylo místo pro další. Tato nesmírnost vyvolává fascinující otázky o fyzikální povaze hvězdy. Když je objekt tak velký, že letadlu trvá tisíciletí, než ho oběhne, fyzikální zákony, které zažíváme na Zemi, jsou napjaté na hranici svých možností. Pojďme si například povědět o zakřivení. Na Zemi, když se podíváte na horizont nad oceánem, můžete vidět lodě mizející za křivkou světa o několik kilometrů dál. Ve Stephensonovi 2.18 je hvězda tak kolosální, že by se horizont jevil plochý, kam až oko dohlédne. Pozorovatel na jejím povrchu by neměl pocit, že stojí na kouli. Jevila by se jako nekonečná ohnivá rovina, táhnoucí se věčně všemi směry. Křivka je tak mírná, že by se stala patrnou až po uražení miliard kilometrů. Dále musíme zvážit stabilitu této cesty. V komerčním letadle na Zemi letíme předvídatelnou atmosférou, ale Stephenson 2.18 nemá pevný povrch. To, čemu říkáme jeho povrch,
je ve skutečnosti fotosféra, oblast, kde se plyn stává dostatečně průhledným, aby jím mohlo unikat světlo. Průlet skrz ní by byl jako navigace věčnou plazmovou bouří. Konvekční proudy v této hvězdě jsou gigantické tepelné články, některé velké jako celé naše slunce, které stoupají a klesají a nesou energii z jádra. Letadlo by neletělo v klidném vzduchu, ale bylo by bičováno hvězdnými větry a plynovými bublinami, které explodují silou milionů atomových bomb. Je to prostředí absolutního chaosu, vroucí kotel, kde se pojem nahoře a dole ztrácí v turbulenci magnetismu a tepla. Co byste během těch 1000 let viděli z okna? Neviděli byste modrou oblohu ani hvězdy. Viděli byste tmavě červenou záři. Stephenson 2.18 je rudý hyperobr, což znamená, že jeho povrchová teplota je pro hvězdu relativně chladná, asi 3200 stupňů Celsia. Při této teplotě hvězda září karmínově. Nebylo by to však měkké světlo. Povrch těchto hvězd je pokryt gigantickými slunečními skvrnami a protuberancemi, které se tyčí miliony kilometrů do vesmíru. Viděli byste oblouky magnetického ohně, které by mohly pohltit celé planety, tyčící se jako mosty světla nad vaším letadlem. Byla by to krajina děsivé krásy, plazmová geografie, kde jsou hory tvořeny magnetickými poli a údolí jsou oblastmi o něco chladnějšího plynu. Tato tisíciletá cesta nám také pomáhá pochopit slabost gravitace na okrajích tohoto obra. Jak jsme již zmínili, ačkoliv je hvězda masivní, její objem je tak neúměrně velký, že gravitace v horní části její atmosféry je extrémně nízká. Pokud byste mohli vystrčit ruku z okna letadla, ignorujeme-li extrémní horko, cítili byste se téměř beztížně. Ve skutečnosti je gravitace tak slabá, že plyn hvězdy neustále uniká. Stephenson 2.18 ztrácí hmotu s běsilou rychlostí a vytváří hvězdný vítr, který fouká ven. A vaše letadlo by nejen létalo kolem hvězdy, bojovalo by s neustálým proudem částic, které se vás snaží vtlačit do prázdnoty mezihvězdného prostoru. Je to hvězda, která se vypařuje, jak se ji snažíte změřit. Pokud tuto cestu srovnáme s cestou po naší vlastní sluneční soustavě, rozsah se stává ještě absurdnějším. Za dobu, kterou potřebujete k oběhnutí Stephenson 2.18, byste mohli cestovat ze Země k Plutu a zpět desítkykrát. Mohli byste prozkoumat každý kout našeho planetárního okolí, navštívit každý měsíc Jupiteru a Saturnu a stále vám zbývají staletí cesty. Hvězda je nejen větší než Slunce, ale je i větší než oběžné dráhy vnitřních planet. Pokud by toto letadlo obíhalo kolem hvězdy, místo aby letělo nad jejím povrchem, urazilo by vzdálenost, která by obklopovala samotné srdce celé sluneční soustavy. Když jsme se po staletích imaginárního letu dostali až sem, vyvstává otázka, proč existuje něco tak velkého? Jaký je účel tohoto masivního hromadění hmoty? Odpověď zní, že Stephenson 2.18 je připomínkou schopnosti vesmíru k přebytku. Neexistuje žádný design, který by usiloval o efektivitu. Existuje fyzika, která usiluje o rovnováhu. Hvězda je tak velká jednoduše proto, že má tolik vnitřní energie, že nemá jinou možnost, než se rozpínat, aby se vyhnula explozi. Je to geometrické řešení termodynamického problému. Teplo generované v jejím jádru je tak obrovské, že k vyzařování do vesmíru potřebuje povrch miliard kilometrů čtverečních. Její velikost je jejím chladicím systémem. Tento let v letadle v nás zanechává pocit závratě. Uvědomujeme si, že jsme obyvateli malého, rychle se měnícího světa. Naše 80letá životnost není ani technickou zastávkou na cestě kolem Stephensona 2.18. Jsme jako mikroby, které se snaží pochopit velikost kontinentu. Ale tento kontinent je tvořen ohněm a vznáší se v prázdnotě. A nejvíce znepokojivé je pomyšlení, že i když je tak velký, Stephenson 2.18 je jen jednou z miliard hvězd. V měřítku vesmíru je i toto monstrum, které trvá 1000 let, než ho letadlo oběhne, jen světelným bodem v galaxii, která je 100 000krát větší. Ale nemusíme chodit tak daleko, abychom cítili hrůzu. Jen si představte, co by se stalo, kdyby se tento obr rozhodl přestěhovat do naší čtvrti. Pokud bychom se zítra probudili a místo našeho malého spolehlivého slunce bychom měli ve středu naší soustavy Stephenson 2.18, naše realita by se nejen změnila, ale úplně by zmizela. Představme si nemožný scénář, myšlenkový experiment, kde by kvůli zvláštnosti fyziky naše slunce zmizelo
a bylo by okamžitě nahrazeno tímto karmínovým kolosem. V tom přesném okamžiku by sluneční soustava, jak ji známe, přestala existovat. Nebyl by čas na varování, evakuace ani nářky. Rozměry tohoto objektu jsou tak obrovské, že by jeho pouhá fyzická přítomnost ve středu naší soustavy předefinovala hranice toho, čemu říkáme domov, a proměnila by naše planetární okolí v ohnivou pustinu pohlcenou povrchem samotné hvězdy. Pokud bychom umístili Stephenson 2.18 na místo Slunce, první obětí by byla samotná naše představa o prostoru. Naše Slunce má poloměr přibližně 700 000 kilometrů. Je to impozantní koule, ale ponechává spoustu prázdného prostoru pro oběžnou dráhu planet. Stephenson 2.18 s poloměrem 1,5 miliardy kilometrů je jiný příběh. Pokud by tento gigant obsadil střed, jeho povrch by se nezastavil v blízkosti Slunce ani v blízkosti Země. Hvězda by okamžitě spolkla Merkur. Tento malý skalnatý svět by se ve zlomku sekundy vypařil, když by se ponořil do hlubin hvězdné fotosféry. Totéž by se stalo s Venuší, nejteplejší planetou v naší soustavě, kterou by spotřebovalo teplo bilionykrát větší, než jaké již má. Ale hrůza tím nekončí. Naše vlastní Země, ta bledě modrá tečka, kde se odehrává veškerá naše historie, by byla doslova pohlcena hvězdou. Představte si, že se díváte na oblohu a nevidíte vzdálené Slunce, ale jste obklopeni stěnami plazmatu v tisících stupňů ve všech směrech. Země by se nejen roztavila, rozpadla by se na atomární úrovni, když by jí pohltil řev žhavého plynu. Mars, rudá planeta, o jejíž kolonizaci tak často sníme, by utrpěl stejný osud, pohlcen by rozpínající se hmotou této obludy. V tomto scénáři by Stephenson 2.18 nejen dominoval obloze, stal by se oblohou, Zemí a celým prostředím vnitřních planet. Ani Jupiter, král planet, plynný obr větší než všechny ostatní planety dohromady, by nebyl v bezpečí. Povrch Stephenson 2.18 by sahal za Jupiterovu oběžnou dráhu a zasahoval by dokonce i do domény Saturnu. Planeta s prstenci, která se nachází 1,4 miliardy kilometrů od Slunce, by se ocitla na samém okraji hvězdy a otírala by se o vnější atmosféru Titanu. Saturnovy ikonické ledové prstence by okamžitě sublimovaly a proměnily se v páru, než by samotná planeta byla vtažena dovnitř třením hvězdného plynu. V mrknutí oka by architektura, která definovala náš systém po 4,5 miliardy let, byla vymazána a nahrazena jedinou, téměř všeobjímající sférou plynu. Rozsah této vesmírné okupace je těžké pochopit. Pokud byste se nacházeli na oběžné dráze Uranu nebo Neptunu, nejvzdálenějších a nejledovějších planet, scéna by byla děsivá. Slunce, které se z této vzdálenosti normálně jeví jako malá, ale velmi jasná hvězda, by bylo nahrazeno rudou stěnou pokrývající téměř celý horizont. Teplo vyzařované Stephensonem 2.18 v této vzdálenosti by stačilo k roztavení ledového povrchu Pluta a měsíců plynných obrů. Oceány kapalné vody, o kterých se domníváme, že existují pod ledem Europy nebo Enceladu, by se vařily a vybuchly do vesmíru. Vnější sluneční soustava, oblast věčného chladu a klidu, by se proměnila v zářivé peklo. Ale dopad tohoto obra by nebyl pouze tepelný. Byl by gravitační a dynamický. Stephenson 2.18 má obrovskou hmotnost. Přestože má na svou velikost velmi nízkou hustotu, je stále mnohem hmotnější než naše Slunce. Pokud by se objevil ve středu, jeho gravitace by okamžitě změnila oběžné dráhy několika přeživších. Planety, které by nebyly okamžitě pohlceny, jako například Uran a Neptun, by zažily tak silnou gravitační sílu, že by se jejich kruhové dráhy staly eliptickými a chaotickými. Mnoho objektů v Kuiperově pásu a Oortově oblaku, komety a asteroidy, které obývají vnější končiny, by bylo vrhnuto dovnitř nebo trvale vymrštěno do mezihvězdného prostoru. Systém by se propadl do naprostého chaosu, tance zkázy řízeného gravitací rudé královny. Dále musíme zvážit samotnou povahu hvězdy. Stephenson 2.18 je rudý hyperobr v konečné fázi svého vývoje, což znamená, že je extrémně nestabilní. Není to statická, klidná koule. Její povrch je vystaven masivním pulzacím, kdy se hvězda rytmicky rozpíná a smršťuje. Tyto pulzace by vysílaly rázové vlny, které by se šířily zbytky sluneční soustavy a strhávaly atmosféru všech světů,
které přežily počáteční teplo. Výrony koronální hmoty z hvězdy této velikosti by byly oblaky plazmatu tak velké, že by mohly pohltit celé planetární oběžné dráhy a zaplavit je smrtícím zářením a turbulentními magnetickými poli. Pro jakéhokoliv hypotetického pozorovatele v sousední hvězdné soustavě by tato změna byla dramatická. Viděl by, jak malá žlutá hvězda mizí a na jejím místě se objevuje kolosální červený maják zářící intenzitou stovek tisíc sluncí. Světlo ze Stephenson 2.18 je tak silné, že by změnilo radiační rovnováhu na vzdálenost světelných let. To, co bylo kdysi tmavým a tichým koutem galaxie, by se stalo jednou z nejenergetičtějších oblastí Mléčné dráhy. Tento scénář nás nutí zamyslet se nad tím, jaké neuvěřitelné štěstí máme, že máme slunce. Často si stěžujeme na letní horko nebo intenzitu slunečního záření, ale slunce je ve srovnání se Stephensonem 2.18 vzorem umírněnosti a stability. Je dostatečně malé, aby kolem něj existovalo vakuum, a dostatečně stabilní, aby nepohltilo své planetární děti. Stephenson 2.18 je připomínkou toho, že ve vesmíru existuje nadbytek a že tento nadbytek je neslučitelný se životem, jak ho známe. Život potřebuje odstup, potřebuje rovnováhu a především potřebuje prostor. V systému ovládaném rudým hyperobrem není místo pro nic jiného než pro samotnou hvězdu. I kdybychom se pokusili najít bezpečné útočiště na nejvzdálenějších měsících, naše doba přežití by byla nulová. Atmosféra hyperobra nekončí náhle. Stephenson 2.18 je obklopen obrovským obalem plynu a prachu, který vypuzuje po tisíciletí. Tato circumstellarity by zaplnila celou sluneční soustavu hustým, horkým oparem, který by vytvářel tření, jež by zpomalilo jakýkoliv obíhající objekt a způsobilo, že by se nakonec spirálovitě stočil do středu monstra. Je to systém navržený pro úplnou absorpci. Přítomnost tohoto titána v naší soustavě by také změnila chemii prostoru kolem nás. Stephenson 2.18 vyrábí těžké prvky ve svém jádru a vypuzuje je prostřednictvím svých hvězdných větrů. Helium, uhlík a kyslík, které kdysi tvořily součást jeho jádra, by nyní zaplavovaly naše okolí. Jednalo by se o proces nuceného chemického obohacování, kdyby se zbytky našich planet smísily s hvězdným popelem obra. V jistém smyslu by se sluneční soustava stala laboratoří kosmické alchymie, ale za cenu zničení všeho, co bylo kdysi pevné a obyvatelné. Pohled na tento scénář nám umožňuje ocenit architekturu vesmíru. Stephensonova velikost 2.18 není jen rekordem pro historické učebnice. Je to síla přírody, která nově definuje geografii. Učí nás, že hranice naší sluneční soustavy, které se nám zdají tak obrovské, jsou ve skutečnosti velmi malé ve srovnání s růstovou kapacitou jediné hvězdy. Rudá královna je objekt, který nepřijímá žádné společníky. Její samotná existence je aktem naprosté suverenity nad svým okolím. Na konci tohoto myšlenkového experimentu zbývá jen prázdnota naplněná karmínovým plynem. Neexistuje žádná země, žádný Jupiter, žádné Saturnovy prstence. Zbývá jen Stephenson 2.18, pomalu pulzující ve tmě, která proměnila rozmanitou planetární soustavu v prodloužení vlastního plazmového těla. To nás připravuje na pochopení další velké záhady této obludy. Jak se něco tak velkého drží pohromadě? Jaký druh vnitřního motoru dokáže nafouknout kouli plynu, dokud nepohltí polovinu sluneční soustavy, aniž by se zhroutila pod vlastní vahou? Odpověď spočívá v epické bitvě sil odehrávající se hluboko v jejím žhavém jádru, v boji mezi gravitací, která chce hvězdu rozdrtit, a světlem, které ji chce roztrhat zevnitř. Ve vesmíru není nic zadarmo. Existuje základní fyzikální zákon, který říká, že čím větší a jasnější je hvězda, tím kratší a prudší bude její život. Stephenson 2.18 je nejextrémnějším příkladem tohoto pravidla. Ačkoliv ji dnes vnímáme jako majestátního suveréna dominujícího prostoru s její nezměrnou velikostí, realita je taková, že její nesmírnost není známkou zdraví, ale symptomem smrtelné nemoci. Být největší hvězdou ve vesmíru má svou cenu. Chronickou nestabilitu, která jí každou sekundu její existence staví na pokraj úplného kolapsu. Tato hvězda nežije. Umírá v pomalé explozi, která trvá tisíce let. Její objem je výsledkem vnitřní energetické krize,
kdy byla nenávratně narušena rovnováha, která držela hvězdu pohromadě po miliony let. Abychom pochopili tuto cenu, musíme se podívat na motor, který udržuje jakoukoliv hvězdu při životě – jadernou fúzi. Hvězda je v podstatě bojištěm mezi dvěma protichůdnými silami. Na jedné straně je gravitace, která se snaží rozdrtit veškerou hmotu hvězdy směrem k centrálnímu bodu s nekonečnou hustotou. Na druhé straně je radiační tlak, energie generovaná fúzí atomů v jádru, která tlačí ven. Po většinu života hvězdy, jako je naše Slunce, jsou tyto dvě síly v dokonalé rovnováze. Slunce je malé a stabilní, protože gravitace a světlo dosáhly mírové dohody, která bude trvat 10 miliard let. Ale u hmotných hvězd, jako je Stephenson 2.18, tato dohoda nikdy není trvalá. Stephenson 2.18 se zrodila jako modrá hvězda, mnohem menší než její současná velikost, ale nesmírně žhavější a hmotnější. V mládí spalovala svůj vodík s děsivou zuřivostí. Zatímco Slunce přiděluje palivo jako olejová lampa, Stephenson 2.18 ho spotřebovával jako raketový motor na plný výkon. Vzhledem k její obrovské hmotnosti byl tlak v jejím jádru tak vysoký, že fúze probíhala frenetickým tempem. Tento nespoutaný život vedl k vyčerpání jejího vodíku během pouhých několika milionů let. V astronomickém měřítku pouhé mrknutí oka. Když vodík došel, jádro začalo chladnout a smršťovat se pod tíhou gravitace a právě v tomto okamžiku hvězda začala platit cenu za své ambice. Kdybyste museli žít 1000 let v letadle, jen abyste jednou obletěli tuto hvězdu, jaké 3 věci byste si s sebou vzali, abyste se nenudili? Napište svou odpověď do komentářů. Chci si přečíst váš plán přežití. Jak se jádro smršťovalo, teplota stoupala na nepředstavitelné úrovně, což umožnilo hvězdě začít s fúzí hélia a těžších prvků. Tento energetický druhý vítr generoval tak obrovský radiační tlak, že vnější vrstvy hvězdy, které byly dříve obsaženy v jádru, byly vymrštěny ven. Hvězda se nafoukla. Z kompaktního modrého diamantu se stala ochablá červená bublina. Stephensonův objem 2.18 je tedy výsledkem toho, že se hvězda rozpadala zevnitř. Její vnější vrstvy jsou tak daleko od jádra, že je gravitace sotva drží na místě. Je to tak křehká struktura, že kdybychom mohli pozorovat její okraje zblízka, jen stěží bychom věděli, kde hvězda končí a začíná prázdný prostor. Je to královna z kouře a ohně. Tato extrémní expanze má katastrofální důsledky pro stabilitu objektu. Protože vnější vrstvy jsou tak daleko od zdroje tepla, povrchová teplota drasticky klesá, což mu dodává charakteristickou červenou barvu. Nejzávažnějším důsledkem je však ztráta hmoty. Stephenson 2.18 ztrácí každý rok ekvivalent hmoty několika zemí, jednoduše proto, že její gravitace je příliš slabá na to, aby udržela plyn pohromadě. Hvězda je obklopena obrovským pláštěm prachu a plynu, který sama vyvrhla. Je to obr krvácející do prázdna. Tento hvězdný vítr je tak silný, že vytváří rázové vlny v mezihvězdném prostředí a smete vše, co mu stojí v cestě. Život v tomto stavu rudého hyperobra je pro fyziku hvězdy extrémně stresující. Stephenson 2.18 trpí tepelnými pulzacemi. Představte si tlukoucí srdce, ale každý úder trvá roky a vytlačuje objemy plynu větší než celá naše sluneční soustava. Když se uvnitř nahromadí energie, hvězda se ještě více rozpíná. Když se tato energie uvolní do vesmíru, hvězda se mírně smrští. Tyto rytmické pohyby generují v plazmatu brutální mechanické namáhání, které spouštějí hvězdotřesy, jež uvolňují více energie než tisíce supernov dohromady. Je to objekt žijící ve stavu neustálých křečí a bojující o to, aby se nerozpadl. Cena této velikosti se měří také časem, který jí zbývá, zatímco malé hvězdy mohou žít miliardy let. Stephenson 2.18 spaluje poslední fáze svého paliva sebevražednou rychlostí. Již přešla z hélia na uhlík a brzy přejde na neon, kyslík a křemík. Každá nová fáze fúze trvá kratší dobu než ta předchozí. Fúze křemíku, poslední krok před koncem, může trvat jen několik dní nebo dokonce hodin. Hvězda je jako tisícipatrová budova, která jeden po druhém ztrácí své nosné sloupy. Navenek vypadá impozantně a pevně, ale uvnitř je kolaps již nevyhnutelný. Tato krátká životnost je jedním z důvodů, proč je Stephenson 2.18 tak vzácná. Abychom našli hvězdu přesně v této fázi maximálního růstu, musíme mít neuvěřitelné štěstí. Je to přechodný stav, poslední záchvěv před setměním.
Většina hmotných hvězd umírá dlouho před dosažením této velikosti nebo touto fází prochází tak rychle, že je nikdy nevidíme. Stephenson 2.18 přežila své vlastní vnitřní násilí, anomálii, které se podařilo nafouknout na teoretický limit povolený fyzikou, než se její jádro rozpadne. Na existenci Stephenson 2.18 je něco hluboce tragického. Je to největší a nejviditelnější objekt ve své oblasti. Maják osvětlující tisíce světelných let kolem a přesto je to nejkřehčí hvězda. Její velikost je jejím prokletím. Protože je tak velká, vyrostla natolik, že masivně ztrácí energii. Aby tuto ztrátu kompenzovala, musí spalovat palivo ještě rychleji, což urychluje její konec. Je to začarovaný kruh sebezničení. Čím více roste, aby zůstala stabilní, tím rychleji se blíží k propasti. Je to paradox Hyperobra. Jeho slávou je jeho sebevražda. Dokonce i koncept povrchu ve Stephensonovi 2.18 je iluze. Neexistuje žádná kůra, žádná jasná hranice. Pokud byste se pokusili sestoupit v kosmické lodi, strávili byste měsíce prolétáváním vrstvami stále hustšího a žhavějšího plynu, aniž byste se dotkli čehokoliv pevného. Tlak by se zvyšoval, dokud by nerozdrtil jakýkoliv známý materiál a teplo by rozložilo atomy lodi dlouho předtím, než byste mohli spatřit jádro. Hvězda je iluzí pevnosti vytvořenou obrovským množstvím světla, které vyzařuje. Je to katedrála fotonů, které drží pohromadě pouze síla neustálého praskání v jejím středu. Tento vnitřní boj definuje to, co vědci nazývají Eddingtonův limit. Existuje bod, ve kterém je světlo hvězdy tak intenzivní, že její vlastní radiační tlak překonává gravitaci a hvězda začne prudce odlupovat své vnější vrstvy. Stephenson 2.18 trvale balancuje na hranici tohoto limitu. Je to jako motor neustále běžící v červené zóně otáčkoměru. V každém okamžiku by nepatrné kolísání energetického výkonu jádra mohlo stačit k roztržení hvězdy. Cenou za to, že jsme Stephenson 2.18, je v konečném důsledku osamělost. Nemůže mít planety v blízkosti, protože by je pohltila. Nemůže mít stabilní doprovodné hvězdy, protože by je jeho vítr a gravitace narušily. Existuje jako osamělý pomník přebytku, varování před tím, co se stane, když se hmota shlukne v nadměrném množství. Je to pokorné ponaučení pro nás, kteří měříme úspěch růstem. Ve vesmíru nekonečný růst nevyhnutelně vede ke katastrofě. Když se díváme na Stephenson 2.18, nevidíme na obloze statický objekt. Jsme svědky dynamického procesu destrukce. Každý foton, který dosáhne našich očí, je kouskem hvězdy, která byla navždy ztracena. Každou uplynulou vteřinou je hvězda o něco méně hmotná a o něco blíže své konečné proměně. Její velkolepost je maskou, která skrývá vyčerpané srdce, které už nemůže dávat nic víc. A až se toto srdce konečně zastaví, až se křemík promění v železo a fúze už nebude moci produkovat energii, cena za její velkolepost bude zaplacena nejdražší měnou ve vesmíru. Explozí, která změní geografii celé galaxie. V srdci tohoto hyperobra existuje hmota ve stavu neklidu a tlaku, který se vzpírá lidské logice. Je to místo, kde atomy ztrácejí svou identitu, kde se jádra spojují v frenetickém tanci a kde je světlo tak silné, že se chová jako fyzikální tekutina schopná na svých bedrech unést biliony tun hmoty. Toto jádro je motorem, který nafukuje hvězdu, ale je také nejextrémnější alchymistickou laboratoří v galaxii, která transformuje jednoduché prvky na stavební bloky, jež jednoho dne vytvoří nové světy. V jádru hvězdy Stephenson 2.18 je gravitace tak drtivá, že se snaží stlačit hmotu ekvivalentní desítkám sluncí do relativně malého prostoru. Pokud by se této síle nebránilo, hvězda by se během několika sekund zhroutila do černé díry. Hvězda se však brání jadernou fúzí těžkých prvků. Zatímco naše slunce stále tiše spaluje vodík, Stephenson 2.18 již prošla několika palivovými krizemi. Vyčerpáním zásob vodíku a hélia se její jádro stalo hustším a teplejším, což umožnilo prvkům, jako je uhlík, neon a kyslík, začít se s fúzí. Každý z těchto kroků je zoufalou reakcí na gravitační tlak. Hvězda zvyšuje svou teplotu, aby generovala větší radiační tlak a zabránila se tak kolapsu. V tomto jádru se odehrává kvantový boj. Fotony,
Částice světla vytvořené v centru se okamžitě nevymrští do vesmíru. Vzhledem k extrémní hustotě trvá fotonu tisíce let, než opustí jádro a dosáhne povrchu. Během této cesty se foton neustále sráží s atomovými jádry a elektrony a tlačí je ven. Tento tlak nazýváme radiačním tlakem. V galaxii Stephenson 2.18 je tento tlak tak obrovský, že je zodpovědný za udržení vnějších vrstev hvězdy, které jsou vzdálené 1,5 miliardy kilometrů. Je to, jako by jádro bylo proudový motor běžící na nekonečný výkon, který udržuje nafouknutý balón o velikosti sluneční soustavy. Tento boj má však nepřekonatelný fyzikální limit – železo. Jak hvězda stárne, vytváří ve svém jádru stále těžší prvky. Uhlík, kyslík, neon, hořčík, křemík. Pokaždé, když hvězda přechází na nový prvek, získá trochu energie navíc, která ji udržuje stabilní. Ale když se křemík spojí a vytvoří železo, hra končí. Železo je konečným popelem vesmíru. Na rozdíl od předchozích prvků fúze železa energii neuvolňuje, naopak ji spotřebovává. V okamžiku, kdy se v srdci Stephensona 2.18 vytvoří kritické množství železa, motor se vypne. Radiační tlak, který hvězdu udržoval, v okamžiku zmizí a gravitace, která trpělivě čekala miliony let, konečně vyhrává bitvu. Než však hvězda dosáhne tohoto katastrofického konce, vykazuje její jádro fascinující cibulovitou strukturu. Přesně v centru, kde je teplo největší, se slévají nejtěžší prvky. Toto centrum obklopují vrstvy, kde se slévají lehčí prvky. Jedná se o dynamickou rovnováhu, kde každá vrstva podporuje tu nad ní. Tato struktura umožňuje hvězdě Stephenson 2.18 udržet si svou současnou velikost. Energie produkovaná v nejhlubších vrstvách filtruje vzhůru, rozpíná plyn a vytváří rudého hyperobra, kterého vidíme ze Země. Bez této složité hierarchie jaderných reakcí by hvězda měla zlomek své velikosti nebo by již explodovala. Teplota v tomto jádru dosahuje stovek milionů stupňů. Na této úrovni se hmota chová podivným způsobem. Elektrony jsou oddělovány od atomů a vytvářejí hustou plazmu, kde všemu vládne elektřina a magnetismus. Magnetická pole generovaná v srdci Stephensona 2.18 jsou tak silná, že dokáží plazmu kroutit jako provazy a na povrchu vytvářet gigantické sluneční skvrny a vzplanutí, které jsou 1000krát větší než naše planeta. Tato magnetická pole také pomáhají přenášet teplo ven procesem zvaným konvekce. Obrovské bubliny horkého plynu stoupají z jádra k povrchu. Chladnou a znovu klesají v neustálém cyklu přenosu energie. Tato konvekce je zodpovědná za puls hvězdy. Stephenson 2.18 je proměnná hvězda, což znamená, že její jasnost a velikost se v průběhu času mění. Když se uvnitř hromadí energie, hvězda se rozpíná, čímž se zvětšuje její povrch a umožňuje jí ochlazování. Jak se ochlazuje, tlak klesá a hvězda se mírně smršťuje, čímž se její vnitřek znovu zahřívá a cyklus se restartuje. Tyto pulsy jsou pomalé a majestátní, trvají měsíce nebo i roky, ale pohybují tak velkými masami plynu, že mění strukturu okolního prostoru. Je to dýchající hvězda, ale její dýchání má sílu bilionů jaderných bomb. Nejúžasnější na tomto vnitřním motoru je jeho kontrolovaná neefektivita. Většina energie produkované v jádru se ztrácí ve formě neutrin. Tyto přízračné částice sotva interagují s hmotou a vylétají z hvězdy téměř rychlostí světla, kloužou vrstvami plynu, jako by tam ani nebyly. V závěrečných fázích Stephenson 2.18 je ztráta energie v důsledku neutrin tak masivní, že urychluje konečný kolaps. Hvězda se zoufale snaží vyrobit dostatek energie k udržení své existence, ale právě tato energie jí protéká mezi prsty v podobě neviditelných částic. Je to závod s časem, kdy dochází palivo a motor všude prosakuje. Srdce hvězdy je také továrna na kovy. Téměř veškerý kyslík, který dýcháme, uhlík v našich buňkách a železo v naší krvi byly ukuty v jádrech hmotných hvězd, jako je tato. Stephenson 2.18 je jedním z největších dodavatelů těchto prvků v naší galaxii. Na konci své životnosti, když exploduje, bude veškeré toto chemické bohatství vymrštěno do vesmíru a obohatí plynové mraky, kde se zrodí nové hvězdy a planety. V jistém smyslu je Stephenson 2.18 kosmickým předkem. Jeho zničení je nezbytné pro existenci života jinde. Jsme doslova zbytky hvězdy, která byla kdysi stejně velká a bouřlivá jako tato.
Jak se zásoby křemíku vyčerpávají a železo se začíná hromadit, vnitřní tlak se stává nestabilním. Hvězda se dostává do stavu hydrostatické nerovnováhy. Gravitace začíná vyhrávat malé bitvy a pokaždé trochu více stlačuje jádro. Hvězda se stává jasnější a nepravidelnější. Viděli bychom náhlé změny její velikosti a teploty. Je to chování stroje, který se chystá porouchat, motoru vibrujícího před explozí. Srdce Stephensona 2.18 už není místem klidného tvoření, ale kvantovým sudem s prachem čekajícím na poslední jiskru. Fyzika na této hranici zahrnuje také efekty obecné relativity. Hmotnost hvězdy je tak velká, že kolem ní výrazně zakřivuje časoprostor. Pokud bychom byli blízko jádra, čas by kvůli obrovské gravitaci plynul o něco pomaleji. Toto zakřivení také ovlivňuje, jak uniká záření a jak se chová plazma. Máme co dočinění s objektem, který je na hranici toho, co hmota snese, než se stane něčím mnohem tmavším a hustším. Toto srdce na pokraji zřícení nám připomíná, že velikost není všechno. Za obrovskou karmínovou fasádou ze Stephensona 2.18 se skrývá křehký a vyčerpaný fyzikální stroj. Hvězda je obr se skleněným srdcem, které se každou chvíli rozbije. Veškerá její sláva, světlo a objem závisí na vahách visících na vlásku. Když železo převezme plnou kontrolu nad jádrem, fyzika naposledy změní svá pravidla. Radiační tlak ustane, jádro se zhroutí do sebe zlomkem rychlosti světla a královna vesmíru bude čelit svému konečnému osudu. Explozi tak prudké, že bude viditelná po celé Mléčné dráze, což bude znamenat konec její vlády a začátek její legendy. Všechno, co má začátek, má i konec. A v případě hmotných hvězd není konec šepotem, ale nejsilnějším výkřikem, který může vesmír vydat. Stephenson 2.18 strávila miliony let bojem s gravitací a využívala světlo ze svého jádra k tomu, aby se nafoukla jako plynný titán. Fyzika je však neúprosný vymahač a palivo dochází. Dosáhli jsme okamžiku, kdy se křemík v jádře plně spojil a vytvořil železo. Toto je bod, odkud není návratu. Protože železo při slučování neuvolňuje energii, jaderný motor, který hvězdu udržoval v chodu, se náhle vypne. V této mikrosekundě radiační tlak, který ji tlačil ven, zmizí. Gravitace, která už nic nezastavila, konečně převezme plnou kontrolu nad hmotností hvězdy a zahájí nejkatastrofálnější kolaps, jaký si lze představit. Kolaps hyperobra, jako je Stephenson 2.18, se odehrává děsivou rychlostí. Představte si strukturu o poloměru 1,5 miliardy kilometrů, která se řítí sama do sebe. Jádro, které má velikost Země, ale hmotnost několika sluncí, se řítí směrem ke středu čtvrtinovou rychlostí světla. Během zlomku sekundy se hustota ve středu zvýší na úrovně, které se vymykají lidskému chápání. Atomová jádra se drtí o sebe, dokud se protony a elektrony nesjednotí a nevytvoří neutrony. Jádro se stane pevnou koulí neutronů tak hustou, že čajová lžička jeho materiálu by vážila stejně jako hora. Toto je zrod neutronové hvězdy, ale drama Stephensona 2.18 teprve začalo. Zatímco se jádro hvězdy po dosažení jaderné hustoty prudce zastaví, vnější vrstvy hvězdy se stále propadají dovnitř relativistickou rychlostí. Tyto vrstvy, obsahující hmotu miliard sluncí, narážejí do ultratvrdého povrchu nově vzniklé neutronové hvězdy. Výsledkem je titánský odraz. Vznikne rázová vlna nepředstavitelné síly, která se začne šířit ven, trhá hvězdu a ničí vše, co jí stojí v cestě. Hvězda je však tak hmotná, že samotná rázová vlna nemusí stačit k proniknutí veškerým tímto plynem. A zde přicházejí na řadu neutrina. V kolabujícím jádru se uvolní biliony těchto přízračných částic a poprvé ve své existenci se setkají s tak vysokou hustotou, že se srazí s plynem hvězdy, což rázové vlně dodá poslední impuls potřebný k roztržení Stephensona 2.18 zevnitř ven. Následuje supernova typu druhý, ale v měřítku hyperobra. Exploze je tak jasná, že na několik dní Stephenson 2.18 zastíní jasnost celé Mléčné dráhy dohromady. Kdybychom byli několik set světelných let daleko, záře by byla tak intenzivní, že bychom na obloze viděli druhý měsíc. Schopný vrhat stíny uprostřed noci. Uvolněná energie je tak masivní, že okamžitě vytváří prvky ještě těžší než železo, jako je zlato, platina a uran,
a vrhá je do vesmíru rychlostí tisíců kilometrů za sekundu. Královna vesmíru se stala chemickou šrapnelovou bombou, která zasévá galaxii materiály, které jednoho dne vytvoří nové planety a možná i nové formy života. Ale Stevenson 2.18 je tak masivní, že neutronové jádro nemusí být schopné unést váhu toho, co na něj nadále dopadá. Pokud je zbývající hmotnost dostatečná, ani tlak neutronů nedokáže zastavit kolaps. V takovém případě se střed hvězdy dále potápí a trhá strukturu časoprostoru, dokud úplně nezmizí. V místě, kde kdysi stálo srdce největší hvězdy ve vesmíru, se zrodí černá díra hvězdné hmotnosti. Objekt nekonečné gravitace, který pohltí jakýkoliv zbytek hvězdy, který nebyl vymrštěn explozí. Královna ustoupila požírači světů, temné propasti, která navždy označí místo její hrobky. Dopad této exploze na galaktické okolí je hluboký. Rázová vlna se bude šířit mezihvězdným prostorem tisíce let a stlačovat blízké oblaka plynu a prachu. Je ironií, že smrt ze Stevensona 2.18 bude jiskrou, která zažehne život jinde. Jakmile se tyto oblaka stlačí, gravitace začne tvořit nové, malé a stabilní hvězdy, jako je naše Slunce. Těžké prvky vzniklé v její agónii se smísí s prvotním vodíkem, což umožní těmto novým systémům mít kamenné planety, vodu a složité chemické složení. Zničení největší hvězdy, kterou známe, je v konečném důsledku aktem kosmického oplodnění. I pozůstatek exploze je zázrak. Po tisíciletí bude místo, kde kdysi stála hvězda, zabírat rozpínající se mlhovina, vícebarevný oblak plynu zářící zbytky energie titána. Astronomové budoucnosti se budou dívat do této oblasti a ve složení plynu uvidí Stevensonovy otisky prstů. Uprostřed galaxie uvidí bublinu prázdnoty, prázdnotu zanechanou odchodem panovníka. Je to dokonalý konec příběhu o excesu, totální transformace hmoty na energii a poté na samotné základy budoucnosti. Sledování zániku této hvězdy nám připomíná, že ve vesmíru smrt není prázdný stav. Je to proces recyklace. Hmota, která kdysi tvořila největší známou sféru plynu, nezmizí. Transformuje se. Některé z jejich atomů skončí v hlubinách černé díry. Navždy ztracené, ale drtivá většina bude znovu cirkulovat žilami galaxie. Možná, že za 5 miliard let se bytost na vzdálené planetě podívá na své vlastní slunce a nebude vědět, že atomy v jejich rukou byly ukovány při Stevensonově explozi 2.18. Jsme dědici hvězdného násilí a pochopit konec této královny znamená pochopit náš vlastní původ. Poté, co jsme se plavili plazmatickými oceány Stevensona 2.18, pocítili závrať z cesty trvající tisíciletí a byli svědky násilného kolapsu, který značí její konec, je nezbytné se zastavit a zpracovat, co tato nesmírnost dělá s naším vnímáním světa. Když se vrátíme k našemu každodennímu měřítku, čelíme jednomu z nejhlubších paradoxů lidské existence. Na jedné straně si uvědomujeme svou naprostou fyzickou bezvýznamnost. Na druhé straně jsme jediným koutem známého vesmíru, kde je tato nesmírnost pozorována, měřena a chápána. Největší hvězda ve vesmíru není jen astronomický objekt nemožných rozměrů. Je to zrcadlo nekonečna, které nás nutí předefinovat, co znamená být velký a jaké místo zaujímá život v divadle určeném pro obry. Abychom začali tento dopad vstřebávat, musíme zvážit koncept slepoty k měřítku. Lidé se vyvinuli tak, aby přežili v prostředí, kde nejdelší vzdálenost byla horizont a největším objektem byla hora. Naše biologie je naprogramována tak, aby ignorovala to, co je příliš malé nebo příliš velké, protože to neovlivňuje naše bezprostřední přežití. Stevenson 2.18 však toto programování násilně narušuje. Když se snažíme představit si hvězdu, která by pohltila polovinu naší sluneční soustavy, nutíme naše neurony fungovat na území, pro které nebyly navrženy. Toto mentální tření nazýváme úctou, ale je to také forma biologické pokory. Uvědomujeme si, že vesmír nemá žádnou povinnost být pro nás srozumitelný, natož aby byl přizpůsoben našim specifikacím. Představte si na okamžik samotu objektu, jako je Stevenson 2.18. Na naší Zemi je život definován interakcí, blízkostí a ekosystémy. Ale v měřítku rudých hyperobrů je hvězda sama o sobě systémem, který ničí jakoukoliv blízkost. Její velikost je tak neúměrná, že kolem sebe vytváří prázdnotu, vyloučenou zónu,
kde nic nemůže vzkvétat. Je to absolutní suverenita placená izolací. Tato reflexe nás vede k tomu, abychom novým způsobem ocenili velikost našeho vlastního slunce. Slunce často vnímáme jako střed všeho, všemocného obra, ale ve srovnání se Stevensonem 2.18 je slunce lidskou hvězdou, entitou, která umožňuje blízkost, která ponechává prostor pro existenci prázdnoty a která umožňuje malým světům dýchat. Vznešenost Stevensona 2.18 je ve skutečnosti formou fyzické tyranie, která nenechává prostor pro nic jiného než pro sebe sama. Tento rozdíl v měřítku umožňuje existenci složitosti. Na povrchu Stevensona 2.18 je turbulence tak extrémní a teplo tak rovnoměrné, že zde nezbývá místo pro strukturu. Je to chaotická masa plazmy, která vše ničí. Naproti tomu v bezpečné vzdálenosti, kterou poskytuje naše skromné slunce, měla hmota čas a prostor vychladnout, zorganizovat se do molekul, do buněk a nakonec do vědomí. V tomto kontrastu je skryté ponaučení. Krása a složitost se mohou objevit pouze na okraji obrů. Jsme obyvateli stínů, bytostmi, které vzkvétají v prostoru, který zanechali velké hvězdy. Naše malost není slabost. Je to nezbytná podmínka pro naši existenci. Ale mezi tímto obrem a námi existuje ještě hlubší, téměř duchovní spojení. Genealogie hmoty. Je snadné cítit se odpojeni od hvězdy vzdálené 20 000 světelných let, ale realita je taková, že jsme jejími přímými příbuznými. Každý atom vápníku ve vašich zubech, železo, které přenáší kyslík ve vaší krvi a uhlík, který tvoří základ vaší DNA, byly ukuty v peci identické s Stevensonovou 2.18. Nejsme odtažití pozorovatelé zírající na obrazovku. Jsme výsledkem kosmického recyklačního procesu, který tyto hyperobry využívá jako továrny na prvky. Když hvězda této velikosti zemře, nezmizí, je redistribuována. Fosfor, který umožňuje vašim neuronům vyzařovat myšlenky dnes, mohl být uvězněn před miliardami let v jádru podobné rudé královny a čekat na uvolnění supernovou. Toto zcela mění narativ o naší bezvýznamnosti. I když je pravda, že fyzicky jsme jen zrnky prachu v zapomenutém koutě, chemicky jsme hvězdná aristokracie. Neseme v sobě podpis nejnásilnějších a nejgrandióznějších událostí ve vesmíru. Stevenson 2.18 je v jistém smyslu vizí našich předků v jejich nejčistším a nejdivočejším stavu. Dívat se na něj znamená dívat se na hmotu předtím, než ji domestikovala biologie. Je to okno do minulosti atomů, které nám dnes umožňují cítit, milovat a uvažovat. Toto porozumění překlenuje propast mezi nelidským a lidským a transformuje hrůzu z rozsahu v pocit kosmické sounáležitosti. Dále se musíme zamyslet nad rolí pozorování. Vesmír existuje již 13,8 miliardy let a po drtivou většinu této doby nebyl nikdo, kdo by změřil velikost hvězd. Stevenson 2.18 se mohl narodit a zemřít 1000krát v různých galaxiích, aniž by si jediná mysl všimla jeho nádhery. Skutečnost, že dnes existují bytosti schopné namířit dalekohled, zachytit fotony, které cestovaly 20 000 let a odvodit, že se dívají na největší známou hvězdu, je revoluční událostí. Vědomí je proces, kterým se vesmír dívá na sebe a žasne nad svým vlastním rozsahem. Bez nás by Stevenson 2.18 byl stále obrovský, ale nebyl by největší, protože koncept srovnávání a překonávání rekordů je konstruktem mysli. My mu dáváme název, my mu dáváme význam. To nám ukládá intelektuální zodpovědnost. V rozlehlosti Stevensonových 2.18 nejsou žádné myšlenky, žádné otázky, žádný údiv. Je to pouze slepá fyzika sledující termodynamické příkazy. Pravá velikost nespočívá v poloměru hvězdy, ale ve schopnosti organické struktury vážící sotva 1,5 kilogram lidského mozku pojmout v sobě celou tuto hvězdu prostřednictvím znalostí. Poloměr hvězdy je 1,5 miliardy kilometrů, ale poloměr naší představivosti a naší vědy je nekonečný. Dokázali jsme zmapovat srdce monstra, které nikdy nenavštívíme, a to z nás dělá skutečné obry tohoto příběhu. Při úvahách o Stevensonovi 2.18 se také dozvídáme o podstatě času. Jeho život je ve srovnání se sluncem mrknutím oka, přesto je jeho dopad věčný. Učí nás, že intenzita má často větší hodnotu než trvání. Rudá královna žije rychle,
září jasem stovek tisíc sluncí a umírá a zanechává chemické dědictví, které bude trvat až do konce času. Naše vlastní životy, ačkoliv jsou v kosmickém měřítku krátké, mohou mít stejnou intenzitu. Můžeme se rozhodnout být pasivními pozorovateli, nebo se můžeme snažit pochopit co nejvíce v čase, který nám je přidělen. Hvězda nás vyzývá k rozšíření našich obzorů, k nespokojení se s malým a blízkým, ale k natažení našich myslí, dokud se nedotknou samotných hranic toho, co je možné. Je fascinující přemýšlet o budoucnosti atomů, které dnes tvoří tuto hvězdu. Až Stephenson 2.18 konečně exploduje, vymrští svůj popel do prázdna. Tento popel bude cestovat mezihvězdným prostorem a mísit se s dalšími oblaky plynu, dokud ho gravitace nestáhne zpět dohromady. Možná za 5 miliard let, na planetě, která ještě neexistuje, dítě zvedne ze země kámen a v tomto kameni bude atom křemíku, který byl kdysi srdcem hvězdy, která nás dnes udivuje. Kontinuita hmoty je to, jak vesmír drží pohromadě. Nic se nestratí, všechno se transformuje a Stephenson 2.18 je jednoduše fází této transformace, okamžikem maximální akumulace před konečným rozptýlením. Tato perspektiva nám pomáhá smířit se s vlastní smrtelností. Často se bojíme konce naší existence, ale když vidíme největší hvězdu ve vesmíru, jak se připravuje na svou vlastní zkázu, chápeme, že tento konec je pouze branou k něčemu novému. Stephensonova supernova 2.18 není katastrofa. Je to akt kosmické štědrosti. Je to odevzdání se celé své bytosti, aby vesmír mohl zůstat bohatým a rozmanitým místem. Stejně jako ona, jsme součástí neustálého toku energie a hmoty. Nejsme izolované bytosti. Jsme světelné body v nekonečné síti atomových výměn. Stephenson 2.18 nám konečně ponechává otevřenou otázku ohledně budoucnosti našeho druhu. Pokud jsme byli schopni objevit tohoto titána od našeho technologického počátku, co dalšího budeme schopni najít, až se ponoříme hlouběji do vesmíru? Objev této hvězdy není koncem astronomie. Je to pouze začátek našeho chápání extrémů. Myslíte si, že když vidíte, jak malí jsme ve srovnání se Stephensonem 2.18, jsme v tomto vesmíru obrů jedinými pozorovateli? Přihlaste se k odběru a zapněte si oznámení, abyste nezmeškali naši další cestu na hranice reality.